Já tiská, nezlobte mě. Děti, doufám, že jste byli hodný, jinak by ta mísa nehrála. Slíbíte mi, že budete hodný i nadále. Já vám moc děkuju. Ale maminky zlověj! Maminky zlověj! A nezlobí náhodou spíš tatínkové maminky? Máme ten obzvlášť. Ven se usmál hnedka na poprvý, já jsem to taky viděl. A protože máme takovou hodnou dobu, co nám zaspíváte, děti všechny? Napadá vás něco? Počkej, pojď. Máš hudební nástroj? Nástroj mám tu trošku. Tady. A tancujte! Na oko je cesta, jako žádná zista. Rovina je dobrý, ne? Ty mi škodí, jo, ne? Thank you.
Už pozíčka, nejsi žádný. Počkej. Není bé. Zaplňte, ať vás doma mají. Domeček, ale děti. To by si zmizel. Ano. Tak, tamhle už nemůžu, tam by dom kde uhodil blek. Tady můžu. Ať. Kam jdeš?